Jak je mým dobrým zvykem mít radost, když můžu vést rozhovor se skvělým člověkem, tak i dnes mám obrovskou radost, že se k rozhovoru uvalila. Mám obrovskou radost, že nás k sobě pozvala paní Dana Němcová, jedna z největších a nejhezčích žen v naší zemi. Nemám to říkat, ale je to tak. A myslím, že nejsem jediný, který si to v Čechách myslí. A já bych chtěl paní Danu u ní doma pozdravit a poděkovat vám za to, že nám poskytnete rozhovor. A první otázka, na kterou bych se vás chtěl zeptat. Ten náš projekt se jmenuje Svobodný prostor, zní to tak pateticky trochu. A dneska se o svobodě hodně mluví. Co vy si pod tím pojmem svoboda představíte na první dobrou? Já si představuju pod svobodou naprosto nezbytnou podmínku k plně lidskému životu. Protože to je něco, čím se lišíme od veškerého dalšího stvoření a co bychom měli užívat ve prospěch tohodle toho světa. Když už jednou jsme teda se rozhodli, že chceme znát dobré a zlé a rozlišovat to, tak k tomu potřebujeme tu svobodu. A tu svobodu se musíme naučit a stále se učíme užívat. A dneska nám mnoho lidí říká, že je naše svoboda ohrožená někým zvenku, že se máme bránit před nájezdama hord muslimů a přistěhovalců z východu a bezdomovců a skvoterů a já nevím koho všeho ještě. Co byste řekla lidem, kteří mají strach z toho venkovního nebezpečí, kterýho jsou plný média? Já si myslím, že vnitřní svobodu nám nemůže nikdo vzít. Že to je naše nejvnitřnější doména. A pokud bych měla před něčím varovat, tak je to manipulace. Té bychom se neměli v žádné formě vystavovat a vždycky bychom se měli snažit ve svobodě rozhodovat podle toho kritéria, co teda považuji za důležitější, za lepší a tomu dát svůj hlas. No, ale dnešní svět je neskutečně roztříštěný, komplikovaný. Vy jste celý život musela velmi pečlivě a jistě jste udělala mnoho omylů a chyb při tom, když jste se musela vyznat v tom, kdo je kdo a kdo to s váma myslí dobře a kdo ne. Ale jak má v té složitosti světa, kterou vy jste taky zažila, člověk si udržet tu linku toho, že jedná správně a jedná dobře, co nejmorálněji, když to řeknu takhle jako pateticky. Protože vy jste před minulým režimem byla vlastně kriminální živel. Přesto jste věřila tomu, že to, co děláte, je dobře. Jak sobě má člověk udržovat tady ten kompas, aby se nespronevěřil zlu? Já si myslím, že jsme to měli mnohem jednodušší, než to máte vy dnes. Protože vy máte spoustu lákavých nabídek a v tom je těžší se orientovat. A ještě ke všemu orientovat se tak, aby člověk nemyslel jenom sám na sebe, ale aby myslel třeba i na ten veřejný prospěch. Pro nás, to už jsem říkala kdysi za tohoto táče našim kamarádům ze západu, že oni mají toho ďábla v těch glazé rukavicích a my, že ho máme v těch boxerských. Takže pro nás je to mnohem snadnější všimnout si, kde prostě se jedná o bezpráví, kde se jedná o lež, kde se jedná o naší duši. Takže tam, když jednou si člověk řekl ne
a s ostatními přáteli nastoupil do tohohle toho vlaku, no tak pak už teda to bylo přece jenom zjednodušení. Nemusel člověk uvažovat o každém svodu zvlášť, protože to měl předem o něco jasnější, než je to dnes. Já s kamarádama často vedu hovory o tom, jak je dneska rozdělená společnost a jak jsme na obou stranách té rozdělené společnosti vyhraněný. Že i já mám problém s tím, když mi někdo řekne, že volil pana prezidenta, tak rád bych si ho vyslech, rád bych s ním hovořil, ale on mi řekne, ty máš ty školy, ty jdi do háje, ty nevíš, co to je obyčejný život. A zároveň já si říkám, no tak jako ty školy mám proto, abych něco o tom světě věděl, furt se učím, a tak ty jdi do háje. A vlastně nejsme schopní se domluvit, protože máme na obou stranách vždycky ten pocit blbosti té druhé strany. A teď si uvědomuju, že ještě před 10-15 lety bylo možné sedět v hospodě s lidma různých názorů, různého vzdělání, různého postavení. A dneska už to v podstatě není. Že dneska už se vlastně lidi napříč názorama ve společnosti v podstatě nepotkávají. Že mají skutečně oddělený světy. A když jsem se ptal kamarádů, na co bych se vás měl zeptat, tak tohle tam několikrát zaznělo. Jestli byste měla nějakou radu pro nás, pro všechny, jak tu společnost se snažit stmelit, nebo jak spolu zpátky začít mluvit, i přes to, co se na nás valí z médií a z hradů a od politiků, jak spolu zkusit komunikovat? Máte pravdu, že tohle to je veliká škoda, že se nám po tolika letech podařilo, že ta společnost je vlastně půl na půl, zhruba řečeno. Zhruba tak, no. A my, když jsme teda žili v té době, dejme tomu totality, tak jsme se naučili dialogu mezi sebou navzájem, ti, kteří se rozhodli pro rezistenci. Byli jsme taky z různých táborů a s různou motivací, ale něco jsme měli společného. Něco, čemu jsme dávali přednost. A na tom vždycky jsme se snažili najít nějaké společné řešení, společné stanovisko, které jsme potom zveřejňovali, a tím způsobem jsme možná působili i do té širší veřejnosti, protože ty štvavé vysílačky, ty texty, dokumenty, charty, které se týkaly velice všedního života, publikovaly. Tak myslím si, že to bylo důležité. A to nastavení k dialogu, to je strašně důležitá věc v nejrůznějších otázkách, dílčích, i v těch vlastně obecných a všech se týkajících. Takže si myslím, že důležité je hledat to, co by konec konců sjednocovalo a nikoliv rozdělovalo. A problém dneska je, že i třeba naši čelní představitelé skutečně místo, aby teda nějakým způsobem tu společnost, která tady sdílí osud, sjednocovali, tak ji štípou na tu půlku. Hmm. Že jsou to v podstatě mnozí nejen problematičtí představitelé, jež jsme si z polovičky zvolili, nebo ještě z menší části, ale nicméně vždycky většinově, to je demokraticky, tak problematizují to nalezení společného postoje. Dokonce, když prezident problematizuje postoje vlády, tak to už teda pro občana je opravdu dost velký sousto. No, dokonce problematizuje postoje vlastních tajných služeb a policie a tak dále. To je dokonce i nebezpečné, velice nebezpečné. A proto v současnosti asi
tak, jak my jsme pásli potom bezpráví a po té lži, je potřeba opět se soustředit a ty školy, to je, myslím, důležitá věc a i ten rozhled po světě, je potřeba učit se tomu kritickému myšlení a nebát se nezávislé objektivní kritiky, aby ty hlasy opravdu zněly a přitom, aby to nebylo něco přehlušujícího a překřikujícího, ale aby tam byly argumenty, jež může člověk prostě zvážit a uvážit a pro něco se rozhodnout. Z toho pak něco plyne pro jeho činnost další. To je, myslím, na dlouhý běh. No mě tady trochu totiž chybí. Já nejsem zrovna velký cestovatel, ale v pár zemích jsem byl a ve Finsku jsou pyšní na něco. Že dokázali se dostat tam, kde jsou, tím, že mají vzdělanou společnost, že si pomáhají, že jsou schopní konsenzu. Ve Skotsku je to velmi podobný. Mají nějakou historickou hrdost, že se nevzdávají. A ve Francii podobně. Němci jsou hrdí na to, jak dokázali zpracovat ty hrůzy druhé světové války a přetavit je v to, že jsou dneska jedním z nejdemokratičtějších a nejsvobodnějších států a zároveň ekonomicky nejbohatších na světě. A já mám pocit, že nám tady chybí lidi, jako byl třeba Václav Havel, který mají nějaký cíl, nějakou vizi toho, kdo zaprvé ví, kdo jsme, a ví, kam budeme směřovat. Ale dneska, když poslouchám pana prezidenta nebo pana prime ministra, tak tam se mluví jenom o penězích, jenom o moci a není tam žádný cíl, žádná vize, že budeme žít tak a stavět tu společnost tak, aby se neměly špatně matky s dětma a rodiny, aby naše děti studovaly na dobrých školách a byly šťastný, aby jsme měli dobrý zdravotnictví, ne kvůli firmám, které vyrábí léky, ale kvůli lidem, kteří mají být zdraví a aby žili šťastný život. A bavíme se jenom o penězích a už se tady vůbec nemluví o tom, že život všech občanů v té zemi má být prostě hezký, má být slušný, má být pozitivní a že máme se podílet na tom vybudovat hezkou společnost pro naše děti. A to mi tady hrozně chybí. A přijde mi, jako kdyby tenhle konsenzus na tom tady vůbec nebyl. No, to, co slyšíme o těch, které jste jmenoval, nebo uvedl jako mluvčí tohoto státu, tak je jasný, že co nám slibují. K tomu se říká, sliby se slibujou, blázni se radujou. To jsou úplatky té společnosti. Tomu, že lidi to chtějí jednoduchý a hned. A když někdo má jako svou ideu státu představu, že teda ten stát se dá vést jako podnik, tak to je asi špatně, protože nejsou všichni podnikatelé. Když má někdo představu, že kšeftovat se má za jakoukoliv cenu s kýmkoliv, kde si dám pozor na ústa, abych nahoru nezmínil lidská práva. Narážíte na pana prezidenta, na Čínu, na Rusko? Tak to jsou pochopitelně věci, které nás musí zarazit. S nimiž se nemůžeme stotožnit a nemůžeme se spokojit s příslibem všech těch věcí, které samozřejmě by státní správa nějakým způsobem měla spravovat, ale konec konců ti, kteří pracují ve správní správě, ve státní správě, tak jsou naši zaměstnanci. To znamená, že my musíme uvažovat o tom a dejme tomu prostřednictvím našich volených zástupců, co teda považujeme za prioritu. Že? Ale úplně se zapomíná na to, že třeba člověk může být šťastný a dokonce i spokojený i v určité chudobě, pakliže mezi těmi lidmi panují nějaké vztahy. Prostě ty lidské vztahy,
ty upadají, lidé buď se přátelí, nebo nepřátelí se hádají, což by všechno ještě šlo, ale lidé, kteří mají zájem jenom o to, jak se daří mně, tak ti asi nám žádnou vizi nenabídnou. Já bych viděla prostě jako prioritu rozvoj občanské společnosti, že každý člověk na tom svém místě má svoje okolí, má lidi, s nimiž teda sousedí nebo se o něco snaží. Ať se lidi snaží prostě tam, kde je jejich místo, kde je jejich postavení. A nikoliv teda jenom o zisk, ale o ten obecný prospěch. No tohle já si vždycky říkám, když mi někdo říká, že přichází nějaký nebezpečí a že nás pan prezident nebo někdo zachrání, tak já mu říkám, a začal si nějak u sebe, jako začal si tím, že ty sám děláš něco dobrýho pro souseda, nebo že zameteš chodník před barákem, nebo že máš kytky ve oknech, aby ten, kdo jde kolem, měl hezčí pocit. A často se stane, že mi ten člověk řekne, že ne, že od toho jsou ty služby, které si kupujeme. Tak. Jako kdyby všechno bylo za peníze, jako kdyby všechno šlo koupit a že ta zodpovědnost jako by neexistovala, ta osobní, ani za drobnosti. A to je to pojetí služby, která je něco podřadného a co se dá vyřídit platem, ale nebo taky špatně vyřídit platem, by někteří zaměstnanci státní, zejména v sociální oblasti. Ale služba člověku a tomu prostředí, v kterém žiju, to nás nějakým způsobem odnaučili v těch minulých letech, kdy chodil Šedý mor a kontroloval, jestli teda ten chodník je zametený nebo není zametený. A starat se o to, o ten svět kolem nás, no, nějakým způsobem. Tak, starat se. Skutečně mít o tyhle ty věci starost. Tady k tomu tématu ještě mám jednu věc a pak od té politiky a těžkých témat bychom už odbočili. Ale jaký je váš pohled na dnešní politiku, na to, jak se chová pan prezident, pan premiér, uznaný agent STB nad slovenským soudem? Kde se bere ta podpora těchto dvou lidí a jejich stran, když z mýho pohledu třeba je to pro mě neuvěřitelný, protože a nebezpečný, že takový dva lidi, kteří jsou naprosto zřejmě zlí a lháři a prospěcháři, bezskrupulózní. A jak se na to díváte a co to ve vás vyvolává za pocit s tím vším, co jste prožila? Já jsem si nad tím hodně lámala hlavu. Z části v tom vidím opravdu patologii. Ta psychika je nějakým způsobem narušená. Myslíte těch dvou pánů? Těch dvou pánů konkrétně. A ještě se dokázali obklopit lidma, kteří je ubezpečují, utvrzují, protože jsou na nich konec konců existenčně závislí, že jo, tak prostě ty pochvaly, úchvaly, mazání medu. Na druhou stranu jsou lidi, kteří mají pocit, že jenom mohou nadávat, což taky není nic, co by dodávalo člověku elán, bere mu ho to. Takže ve svém věku si říkám, já už asi nebudu mít rozhodující slovo, ale odmítnout ty jejich postoje pravdivě je ilustrovat na těch konkrétních činech, kritizovat
A dělat něco pozitivního, dělat něco opravdu, co vyváží to zlo a co dodá lidem chuť dávat se taky dohromady a pracovat na tom, aby tady teda skutečně byla ta občanská společnost. Abychom si neříkali, že demokracie, byť jedna z nejlepších věcí, jak uspořádat společnost, má tu vadu, že většina nás je teda takové kvality, jak si volíme své představitele. A každý máme chyby navíc, že? Každý máme nějaké chyby, nějaké chyby jsou prostě odpustitelné, zejména pokud ten chybující nazná, že to je chyba. A pokud jsou ti sebevědomí, sebejistí a přisluhovači utvrzovaní na místech, kde teda je jim tak velice dobře, že by je nechtěli opustit, no tak to musíme vydržet a vést si svou prostě. A v tom obdivuju spoustu mladých lidí, kteří opravdu ani pro zisk, ani pro slávu, ale věnují se tomu, co vlastně zase naopak ta vrchuška kritizuje té činnosti v nevládních organizacích, která je pomocná, kritická, obětavá, soudná, dobrá. Já vidím pořád ještě převahu toho dobra nad tím, co je zlý, a abychom se neutvrzovali stále jenom v tom, že teda, když nahoře, tak je špatně všechno. Není, dobře je, dobře je mezi lidma prostě. A naštěstí s těmihle pány nemusíme moc přicházet do styku. A když je vypneme na těch různých kanálech a... To je pravda, možná, že když se jich nebudeme všímat, tak oni ztratí tu moc, že? Pro pána krále, v životě bych si nepustila Barrandov. Ano, ale je to zase obdivuhodný, že tam je jeden člověk, který tam dělá všechno. To všechno, zase, jako, to všechno, je to, to je takový self-made man. No, ano. Ten tam je uklízí asi. No. Tak nějak pozitivně teď, že bychom to otočili. Jo, prostě dělat to, co dobrý, dělat to moc dola, dělat to, protože je to potřeba, byť nás za to třeba i zavírali. Dneska nikoho za to nezavřou. Ta nejvíc po něm budou plivat. A to se dá vydržet. Dá vydržet, to je pravda. No. A paní Němca, já když jsem se byl s kamarádama o tom, na co se vás zeptat, tak padla od jedné kamarádky otázka, jak se v dnešním světě díváte na ten střet mužských a ženských rolí a těch dvou lobby a toho, jak se na jednu stranu muži zatvrzují v tom, že jsou muži a ženy zase chtějí být tak emancipovaný, že vlastně se jich muži bojí svým způsobem. Jak vnímáte dnešní role pohlaví a rolí ženy a muže, otce a matky ve společnosti? Já si myslím, že je to uměle vytvořený problém, že opravdu ženy i muži jsou různí a proč pro pána krále se bojíme různosti? Ta různost má být komplementární. Žena je báječná, když je jako žena, a muž je skvělej, když je jako chlap. Ale dneska mám pocit, že chlapi jsou ze vší hrůzy zženštilí a vůbec ty svý chlapský role se bojí a ty ženský. No potěš pán Bůh. Já jsem nikdy nebyla žádná feministka. Nikdy jsem neměla pocit, že bych měla mít nějaký zvláštní přednosti. Natož pak, aby mě někdo někam delegoval, protože to má být tak. Jenom protože jste žena. Aby byla rovnost pohlaví ve všem. Nejsme rovní si navzájem, jsme různí. A já mám ráda pluralitu, mám ráda různost.
ať se to týká ženy, muži, ať se to týká různý národnosti. Ale vždycky je potřeba spíš hledat to, co ty lidi spojuje, a žena s mužem prostě patří k sobě, to si nemůžu pomoct. Rodina má vypadat tak a mají tam nezastupitelnou roli jeden i druhý. Že nebát se sebe navzájem. Nebát se. Nebát se a nekrást. Ano, to už jsme, to už bychom měli dávno vědět. To je pravda. Pak mám jednu otázku, která mě jako hodně zajímala. Ale je úplně jiné, vůbec se netýká těch předchozích témat, ale vy jste žila v tom undergroundu, teď jste potkávala ty muzikanty, měli jste v bytě věčný koncert plastický hmoty, ale já vlastně nevím, co ráda posloucháte za muziku. Já když jsem včera poslouchal Cepelíny na plný pecky ve sluchátkách, tak jsem si říkal, má ráda třeba Led Zeppelin, nebo Deep Purple, nebo co poslouchá za muziku paní Němcová vlastně? Kde jsi jsem to poslouchala? Dneska poslouchám Marka Koplenta. Poslouchám minimalisty. Mám ráda Bohuslava Martinu. Naposled na koncertě jsem byla v sobotu, kde měl klavírní recital. Takový nádherný náš klavirista, který vlastně začínal konzervatoř s podporou Výboru dobré vůle, která mu přispívala na stipendium. Poslouchám všecko. Dokonce se snažím rozumět i takový tý současný hudbě, kterou poslouchají dneska mladí lidé. Nenutím se do toho, ale chci o tom vědět, co to je, jo? A když nějaký... oni tak jako tím raperským způsobem nadávají, tak si říkám, no jo, má to taky něco do sebe. Takže musí se nějakým způsobem vyjádřit autenticky. Nějaký třeba, nevím, Vladimír 518 nebo nějaký jakovýhle jména, to vám něco nějak říká? Já si ty tituly jména nefixuju už. Čistě jenom jestli náhodou. Jo. No. Ale když někde něco chytím, nebo někdo mi řekne, nebo mám jednoho vnuka, který je DJ, nebo tak, tak jako zajímám se o to. A jaký to bylo, když jste v té Ječný měli, teda ono, asi jste tam neměli 30 let v kuse koncert, že jo, ale... No to nás tenkrát vyhnali z hospody. Přestože to bylo domluvené, tak najednou nám oznámili pod vlivem samozřejmě pokynu z hůry, že tam budou myslivci a ne my. A teď ty lidi z průzený chudinky, který vždycky na každý koncert se sjeli z nejrůznějších končin, tak stáli na té silnici. A to UHáčko, umělá hmota, měli mít prostě premiéru. Jsem říkal, víte co, vybalíme to u nás v bytě, uvidíme, co to udělá. A ten byt byl dost velký, aby se nás tam těch 150 vešlo. Tak jsem se pak dozvěděl, že slyšet tu hudbu bylo skutečně od Míráku až Koltavě, ale žádný postih nahoru tenkrát z toho nebyl. No a mě by zajímalo, jak, tohle, jak ten váš byt fungoval jako provozně, protože to, co já jsem si přečetl, co jste kde řekla, tak vlastně tam bylo furt docela dost lidí. Bylo tam dost lidí, ta rodina byla drbátko větší. A já jsem si říkal, ale... no jo, ale kdo měl třeba nádobí, nebo jak to bylo s úklidem, kdo se nebo... k tomu zrovna nachomejtl a viděl, že to je prostě potřeba udělat. Takže prostě taková komunita, vlastně větší rodina. Taková větší rodina. Paní Němcová, když... byste si měla představit naší společnost za 20-30 let, jaký byste měla přání, aby ta, jak by ta společnost měla vypadat? Jaký by byl váš ideál? No, můj ideál byl, aby se lidi navzájem respektovali, pokud možno měli se dokonce rádi, a aby jeden myslel na toho druhého a všichni společně, aby mysleli na to, že jsou možnosti a závisí to
na každém z nás, jestli budeme žít v společnosti, kde bude právo, spravedlnost, pravda, jo, kde zvítězí ta láska a pravda. To bych si taky přál. To bych si asi přál. A kdybyste, nebo kdybyste mohla, vy můžete vzkázat lidem, kteří dneska žijou, přijde jim život těžký, komplikovaný, nedaří se jim. Co byste jim vzkázala? Ať si tu mašli nevážou. Nevažte si tu mašli. Život je moc hezký.